V Hodonicích na Znojemsku se uskutečnil už 13. ročník střelecké soutěže Extreme Euro Open. Tento závod je součástí světového poháru ve sportovní střelbě a také jednou z největších sportovních akcí věnujících se tomuto sportu. O našem závodu se říká, že jsme neoficiální mistrovství světa každoroční, protože v International Practical Shooting Confederation mistrovství světa oficiálně je jednou za 3 roky, takže ti střelci z celého světa mají možnost každý rok se účastnit tohoto velkého závodu a jsme opravdu největším závodem na světě tohoto druhu. Letos se závodu zúčastnilo celkem 750 střelců z 53 států světa. Mezi nimi se předvedly i špičky ve sportovní střelbě, jako například 7-násobný mistr světa Erik Graufl nebo Zdeněk Heneš či Michal Štěpán, který získal titul mistra Kanady. Tenhle ten ročník si myslím, že je velmi povedený. Podle mě ten trend těch stagí a těch designů se čím dál víc zlepšuje. Je to víc dynamické a pro střelce je takové víc soutěživé. Těmi stagemi jsou myšlena stanoviště, respektive střelecké situace, kterými střelci při závodu procházejí. Na střelnici v Hodonicích je jich pro závodníky připraveno 30. Během 3 dnů musí střelci zvládnout všech 30 střeleckých situací. O tom, jestli obdrží některou z těchto medailí, rozhoduje kromě jejich schopností i trocha štěstí. Já bych asi začal, že to IPSC je prostě dynamický sport, takže je to hezký nadívání, člověka to baví a zároveň ty situace se nikdy neopakují, takže není prostě věc, že tam přijdete, stoupnete si a střílíte furt to stejný. Celý závod, který se konal od 19. do 26. června, byl tradičně rozdělen na předzávod a hlavní závod. Hlavní závod trval 3 dny a střílelo se v dopoledních i odpoledních směnách. I přes výrazně teplé počasí jsou jak střelci, tak pořadatelé s letošním ročníkem spokojeni. Je to super. 3 dny plného strieľania, je to jako jedna z najdlhších, okrem level 4, čo už má svoje Európy, alebo tak, tak to je najväčšia súťaž. A já si myslím, že ten závod se povedl, máme dobré ohlasy, což je samozřejmě takové pohlazení za tu únavnou práci, kterou jsme tady měsíc odváděli. Jedním z aspektů, díky kterým jsou na akci dobré ohlasy, je i apel na bezpečnost. Díky přísným pravidlům a opatřením tak mohou nejen ostatní závodníci, ale i fanoušci bezpečně sledovat dění na konkrétní stage. Třeba je to inspiruje k tomu, že se sportovní střelbu rozhodnou také vyzkoušet. Jana Dostálová, Televize Brno 1.